No, Alisa, hele, no, něco bych pro tebe dneska měl. no, kam jedem? No, No. tebe, já, ty, oho, dobrý, ne, v klidu nic, v plný poplach. Hele, tebe se chtěl přechystat. A proč? No, budeš to potřebovat, dneska jsem se pro tebe něco přechystal. A co jako se mám přechystat, řekni. No, ale možná se umej po měsíci. A proč mám jako umí do... Nějak Myslíme, počkej, my si jdeme do se kříže. obleč. No, něco tak, něco takovýho. A My si jdeme do kříže. něco takovýho. A nějak se slušně obleč. No, já nemám slušné oblečení a chodím jak vandrák. Tak se oblíkni jako tak poloviční vandrák. Nejslušnější vandrák, který ho znáš. Tak to jdeme do obchodu s oblečením, počkej. No tak jo. Počkej, Za kolik, já za se kolik? zavolám. Já vím, půl Ano. milion třeba. Čau. To by Ano, šlo asi. ano. Počkej, Elio, počkej. Počkej, jak Hned si to vážíš zpátky, svůj jo. život? Co Kam jdeš si, zpátky. kokot? Na stůl! Hele, prosím tebe. Fialko, potřeboval bych takovou laskavost. Chtěl by to zařídit? Napočuval. Napočuval. Ty teďka něco máš? Jsem s Emou u kaderníka. Je, můžeš jít dál ode mě, prosím? No, jsem dělej ode mě, jsem při autě. Yes. No, ale já mám takovou. No, mám takovou surprise. A potřeboval bych si půjčit Uvu i s obsluhou. Samozřejmě to nějak jako zaplatím, to není problém. Ale jenom, jestli by to šlo nějak domluvit. Jakože to No, jenom záleží, pro co přesně dva. tam chceš. Iba pro No. dvou chcele Uvu? No, já potřebuji jakoby date, víš? No, dobré, to se dá Blind date, zariadit. Kedy? jo? No, co třeba za... No, takhle, kdybys to zvládla? Kdyby se to No, dalo já jsem pro tu až tebe? do večera, takže pověz mi čas. Jo? No, jako já si myslím, že to je reálně třeba za 15, za 20 minut. No, dobré, Dobrá. tak zavřím Yes? Uvu a budeme tam. Počkej, vy máte teďka open, nebo co? No, hej, ale teraz tam aj tak nie sú zákazníci. Jaj, no tak já to nechám na tobě, my tam, nebo tak když se máte open, tak my tam prostě přijdeme a pak to nějak už tak domluvíme na místě, OK? Okej. Yes, Tak je tak dík tam to by moc. keď tak. Jo, Yes, dobré, čau, čau. díky, čau. Tak jo, mám pro tebe surprise, ale musím tě na čátek přesočit. To bláho, hej, ty se mi chceš pomstit za tej včerejšek určitě. Ne, neboj se. Ne? Hej, já tě nefe. Tak. Super. Dej mi ruku, já tě povedu. Tak, Dobře. pojď. Jdem. No, jdem. Tak. Co jako děláš? Wow, Takže já vás vítám na vašem prvním rande. Jak první rande? Pronajal tak ty jsi dobré. jsem pro vás celý Uvo. A... Tak se, jak jako jsi teplej nebo co? Takže, co se dáte? Co ty? Co ty malej? Emičko? No. Můžeš na chvilku, ať jenom něco povím. Dobře. Co pa? Ale... Poslouchej mě. Mám na tebe jednu otázku a jednu špatnou zprávu. A nějakou dobrou zprávu nemáš? Ne. Já. A tak No, otázka. otázka. No, jak to vidíš s Lionelem, jak to jde? Myslím, že budeme jenom kamarádi. Špatná zpráva? To prdo. No víš, jak jsem měl jít běhat s tím týpkem? No. No, je zadaný, takže Lionel je tvoje jediná možnost. Není. Je? Kam ještě jeden zálusk, že jo, v klidu úplně. Vem Jednoho doktora z Lionela, nemocnice. vem Lionel. Doktoři jsou Ježiš, trapní. to Vem jsi Lionela, trapné. vem Lionela. Vůbec jsem si ho sám. Vem Lionela. To by se asi na církově nelíbilo, co Mám by to teďka říkáš. slyšela. Mám to slyšela. Hej, No dobrý, v dobrý, klidu, v nic, klidu. tak utíkej. Je mi Tě líto. zalijem. Jak Počkej, vypadne takže on je to? takže Ross je zadaný, jo? No.
Aha, tak nevadí, tak já se ráda, že jenom zaběhám, to je úplně v klidu. Pračičinka. Já. No, to tady zajišťuje elektřinu. Nikdy se neunaví. Dobrý, kolik ono vlastně? Však mám půl hoďky. Úplně v klidu. Hej, a co ty tvoje palačinky? Dělal je to by, ne ty? Chceme palačinky. No, někdo mě chtěl posvědět prý schořá kuchyň. Jo, a jo, to je možný, no dost. Já ti pomůžu. Ne, ty ne, hlavně. Já aspoň umím vařit na rozdíl od tebe. Jo, to určitě. Může... Co ty uvaříš, prosím tebe? Co co by si s tím fakt? Tak bláho, palačinky. Budeš chtít palačinky? Nikdo? Beru si je. A tu maču taky. Dobré. Takže ty no. Skrčku, takže ty jsi mě úplně odvedl od žen, abych jakoby... Ano, dobré. Kolečku. No, jdeš na rande, prostě. Prostě jdeš na rande. No a co ta tvoje vůbec? No, to, k tomu se nebudu vyjadřovat. Proč ne? Hele, povídej. Máme dneska mi zavolala jenom, že jde spát. Tak to máš dobrý. Jo, to je bomba, to je super. Tak zkusil, to je docela spát. Zabitý jako. Něco řeší. Čau. Něco řeší. No pojď sem, pojď sem. Jdeme na výlet. Ne. Jdeme na výlet, nemůžu nalepit se. Čau. Apa, měj se sebo, ahoj. Cože? Apa. Počkej. Jako? Budete na výlet do divočiny, budete jak bratr a budete na. Pod stanem ty spát. Ty pičus! Oživé! Ne, ty jdeš s náma, ti říkám. Ne, já jdu běhat. Lionel, ty idiota! Aha. Ty jsi fakt pičus! Počkej, je blízko Ema? Hej, nechci ty kokote. Ty kokote! Já jsem si to mluvil rande? Tak dobrý rande! A ty mě... Ale nechci. Ty mi z toho uneseš. Kde mám garáž tady, koro? Hej, jste fakt sračky. Hej, nechci to zrovna. Že no tak... Tak jsem měl říct, tak ji vyměníme. No tak ji pošlám preš a zavoláme jinou. Kurva, kde tady je garáž? Však to je jedno, tak mi tady pytel dolů a máme to, já za vám jinou. Ne. Chce vybrat abecedně, vole. Já žijem sprint, soutěžím, co chceš? Nazdar, Mičko, Emičko, kde seš? Prostě běžím pláži. A kde ale? Já nevím, kde. Teďka kde? Se blížím... No. Se seba. Prostě si to najdi, už za chvilku budem uperl, víš, třeba tak. Vole, to je fakt úplně na hovno, tady tenhle no. Information. Říct, information. Neběžíš? No vole. Teď jenom, to samo hraješ s pískací hračko, nebo co? Já seš, nevím prostě. Ježiš, už budem na chvilku uperl. Uperl, běžíme podle pláže, ježiš, on jde na... De, no. Tak jste má koře, jo. Čau, Emo! No! Čau, Sebo! Nazdár! No, co? Mamo, co je agresivní? Já se teda zacítím jako, no, asi jako slunko. Vy to obejáte okolo mě. Ano, planeta. Teď jsem ty pochromila. Hej, proč... Co je, kotě? Skvělej. Já, ty magore! Boha, jak vyletělo. Já ono jak pírko. Jako. No, a co, kde máš strejdu? Měli jste jít na výlet, ne? No, nejeli jsme na výlet. Proč? Protože, proto. Proč ne? Lebo musíš pěhovat těma. Jo. Aha. Máš něco všeho na práci. No. Fakt nemáš, že? No,
Takže kam běžíme? Tož taky, jo? No, no. Dobře, dobře, dobře. Hej, takže když vyhraju, tak... No já jsem tady moc, abych tě sabotážoval. Aha, mi to je puchra. No běžíme prostě až k tomu dřevěnému, že jo? Jo, tak jo. Hej! Co je tam vzadu? Jo, jasný, hej, když vystartneš takhle. Co je tam vzadu? Počkej, ještě pozri, to je tvoje ona, to je tvoje budova. Hej, běžíš vůbec? A ten závod je nahoru, nebo jenom k tomu? No k tomu, ale tak ty se ani nevystartoval. Jaj. Tak to je easy, že jo? Jsem tady, co je? Já jsem tady taky. Hehehe. Dobrý, hlasy od písku. Spokojnej, ty smrade malej. Jo, docela. Hodně. Dám ti do vás už keble. Hej, já ti dám, já ti ho dám na pindora. Takže tichučko, já tě... to mi píše. Jo? A Sofie. Já těm naprděl kraba, doufám, že kousne. Dobrý, já tě hodím žralokům. Doufám, že tě rozcupujou na madr. To mi možná hodí žraloka, já po tobě hodím žraloka, no. Sebo, chceš si otestovat svou možnost? No, no. Jo. Najdeme kraba, daj do utrenky a uvidíme. Tobě dám do utrenky a najdu kraba, OK. Dobré, tak se vykousneš s tím sloupem. No, tak. Raz, dva, tři, dva. Dva! Jo! No! Tak a chci mi podat jeho p***a, co za kamene to víš. Kacelko, všem jsem se tu chod mi povedl. Ty blaho. Kletu, v kletu. Poslouchy mě. To jsem natočil. Asi už se z toho všiml, že k tomu jevím jisté sympatie. Mua, pace, mua, jo, mua. Jo, pacem. Tak, dobrý. A fuj. A fuj. Fuj, ty hovado. Jaký no to jsou, vymyslel s něco. Jaký jsou šance, že půjdeš vykosnout tam do toho týpka, na té pláže? Dobře. No, tak. Raz, dva, tři, tři! Tři! No! Hahahaha! Pojď! No? To si děláš srandu? Co je? Tak jdeš na to, nebo? Jo, však jo. A to ne... Emo, to vůbec. Do pytle, jak ne? To musíš pořádně. To musíš pořádně. Pytle, ty jsi mal sloup, já tady líbám mrtvolu. Čekaj, v pohodě. No to byla trapas, dobře. Já to neumím, jak ty s tím sloupem. Rosy, chceš se zapojit? Já nevím. Já se bojím. Zapoj se. Ros má na to až moc IQ. Chudák. Jaký jsou šance, že se tady vykousneš se mnou? No. Tři. No. Dva. Jedna. Jedna. Dva. To no. Prda. Jaký jsou šance, že se vykousneš se Ros? Tři. A pak počkej. Tři, dva, jedna, dva. Dva. Ne. Ros nechce vůbec. To jsem nepovedal. Jo. No, jo, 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 jo. No a tak. Počkej. Evičko. Počkej. Ještě ale mě ho úplně líto chudák. Co to chce? Pojď.
Vyplatí ti to. Aha, v pohodě. A pořádně, Emo. Říkal jsi, že někoho má? Čo? No, mně to bylo řečeno. Alisa říká, že někoho má. Já někoho mám? No prejo. Čeko, na to ani neví, chudák. Dobrý, tak aspoň nikoho ne to, že jo? Ale počkej, ale to zase... Jo, to už se ti nelíbí. Wow. Dobře, počkej. Wow, hej, ty prase jedno, ty prase, já jsem to věděl. O co? No, jaký jsou šance, že si lehneš třeba na ten banán nebo něco, to koupíme. A já tě můžu odvést kam chci. No. Tři, dva, jedna. Dva. Ha, jeden. Pojď. Hej, ty mě odvezeš do prostřed moře. Ne. Boj se, jdeme na kajo. Jedeme na kajo, boys. Tak si sedni a jedem. Tak. To ještě ví, kam jedem. Podívej se na ní, chudák. Vůbec neví, kam jedem. Ty víš, kam jedem? Nevíš, kam jedem. No, to už překvapenej. Na kajo? No, já si jedem na kajo. Ježiš, to je těžká. Mohla by trochu zubnout, že jo? Těžká? No. Však... Tak já jsem ještě nedržel. Však to s tím sotva straglí ten. Nebo to je slab... Buď to slabý výkon, nebo... velký náklad. Jedno z toho tohle bude. Hej, my jsme fakt u druhého ostrova. U jakého druhého ostrova, co tam máš? Ty nevidíš před náma ten ostrov? Hej, jebe tě na hlavu. Hej, vám jebe obou na hlavu, ne? Jaký ostrov? Však pred tebou. Před náma je moře, vole. No, ostrov. Tak ty, hej, vy jste... Hej, vy jste na drogách. Pojď rovno. Pojď... Vy jste na drogách. Ty, hele, představ se teďka to plavat zpátky do Los Santos. Ne, prosím, se bojď za do něm, fuck, já moře ne. Škevrejška. Ne. Ty pohromad, dostaň, chci se mě dělat srano! V klidu, koláčku. Ono se to převrátí, vy magory. Ne. Však tam máš jenom trochu adrenalínu. Já tě dám trochu adrenalínu. Tak jo, vítám vás na kaju Periku. Tento romantický výlet zde bude pokračovat.